Kulturní dům ve Velkých Žernosekách zaplnili dýně. Obec se totiž rozhodla po roce opět uspořádat tradiční dušičkové odpoledne. Jehož náplní byla i v Česku stále populárnější výroba dýňové dekorace. Akci si letos nenechalo ujít více než 30 dětí a dospělých a provázela ji skvělá atmosféra. Kulturní program jako obvykle zajistila Inka Rybářová. Upravené dýně byly vystaveny před kulturním domem a posléze převezeny na místní hřbitov, který se stal i cílem letošního lampionového průvodu. Právě lampionový průvod celou akci symbolicky završil. Obec tak velice zdařile propojila v Česku stále populárnější Halloween a české dušičky. Do konce letošního roku se místní mohou těšit na ještě minimálně dvě akce. Velké Žernoseky totiž čeká tradiční rozsvícení vánočního stromu a živý betlém na návsi.